Potom vás zvu na zabíjačkové pochutiny samozřejmě, které budou až po vystoupení a po rozžínání stromečku vám k dispozici. Takže já jsem fakt rád, že jsme se sešli. Chci poděkovat všem chlapům, co s tím měli nějakou práci, samozřejmě i holkám, paním učitelkám a všem, co nějakou měrou se na tom podílí. Takže děkuji a předávám slovo paní ředitelce. Tak krásný dobrý podvečer, milí přátelé. Já vás tady vítám na dnešním adventním setkání. Jsem velmi ráda, že se nás tolik sešlo. A v letošním roce jsme si pro vás připravili krátké pásmo, v kterém vystoupí i děti z mateřské školky. Připravili si pro vás 2 krásné vánoční koledy. Po mateřské školce vystoupí potom divadelní kroužek pod vedením maminky, paní Večeřové, a nakonec si celá škola připravila 3 písničky, takže já věřím, že se vám dnešní vystoupení bude líbit, že si ho užijete, že se vánočně naladíte. A školka už brzdičko přijde tady za mnou, takže já poprosím, aby ta školka už přišla. Vy už se těšíte, že? Tak pojďte. Jednou jeden oslík a ten se jmenoval... No přece Jelimán. Byl celý smutný z toho, že je osel. Vždycky si přál být krásným, nečesaným koněm. Až jednoho dne se za jeho majitelem zastavil nějaký muž. Dobře, 30 stříbrných. Tento muž se jmenoval Josef a pocházel z Nazareta. Oslík si řekl: No snad už něčemu budu a možná někomu pomůžu. Josef si tedy odvedl Jelimána domů. Doma Josefa čekala jeho paní a ta se jmenovala Maria. Maria čeká miminko, které se už brzy má narodit, ale ještě než porodí, bude jí čekat cesta z Nazareta do Betléma. Cestu pěšky by Maria už nezvládla a proto v tuto chvíli bude oslík velkým pomocníkem. Josef s Marií si zbalili své věci. Pravda, moc jich neměli a vydali se na cestu.
Cesta byla docela dlouhá a pro Marii velmi namáhavá. Do Betléma dorazili pozdě večer. Jupi, konečně jsme v Betlémě. Zajásal jelima. Bohužel u nás není žádné místo, omlouváme se. Bohužel u nás taky ne. U nás taky ne. Prošli celý Betlém, ale nikde nebylo místo k přespání. Ach jo, takovou štěchu se štrádu. Ani kousek příbytkete není. Tak rád bych se odpočinul. Nakonec našli za městem prázdnou jeskyni, kterou místní pastýři užívali jako stáje. Jen seno a sláma. Maria řekla. Josefe, zůstaňme tady, já už dál nemůžu. Rozhodli se tedy, že tam zůstanou přes noc. V tu noc se narodilo miminko a dali mu jméno Ježíš. Oslík Jelimán jej svým dechem zahříval. V tu dobu se objevili andělé a letěli pastýřům, kteří nedaleko Betléma nocovali, zvěstovat tu novinu. Andělé začali pastýře budit. Eliško, Amelko, Eliško, honem, stávejte. Pastýři, nespěte, hej pastýři, nespěte, k Betlému pospěšte, hej k Betlému pospěšte, zdáli jste to znamení, neviděli na nebi, co se stalo o půlnoci při slavné narození, po příchodu Mesiáše, jaké to podivení, poslyšte, bratrové, slyšte koledy nové, v městečku Betlémě leží dítě na seně, všichni už tam spěchají, dáry svému dávají, pojďme rychle, Kubomanko, Jezulátko spatříme, v Betlémě tam u jesliček, jemu se pokloníme, poslyšte, nespěte, hej pastýři, nespěte, k Betlému pospěšte, hej k Betlému pospěšte. Pastýři se začali navzájem budit a rychle spěchali i společně s anděli do jeskyně v Betlémě poklonit se malému dítěti. Přišli do jeskyně, uviděli Josefa, Marii, Ježíška a oslíka. Všichni se malému Ježíškovi klaněli. Oslík v tu chvíli dojetím i slzu zatlačil a byl velmi rád, že je oslík, který mohl pomoci potřebným.
těší.